Tak až pojď, až pojedu já, tak mě taky budeš točit. Už je to zmáští už. Jo, už to točí, jo. Empower. BMW Power. Chvilku toto. A za chvilku toto, jo. Takový kamery. A tam ty chod to kouřil jak svině, to nic. Však právě, co uší. Ale pičo už taky, musím nechat chládnout. Já to taky zkusím. Počkej, tak asi něco uvnu.